Zdravím všechny, vítám vás u dalšího rozhovoru spolku Fikino. Právě teď se nacházíme ve střeše ve Vrbně pod Praderem a naším dnešním hostem je Honza Toužimský, který dnes s kapelou vystoupil na městských slavnostech Vrbno se baví 2019. Takže ještě jednou, Honzo, ahoj. Ahoj. O tobě se ví, že máš rád silné stroje, že máš Harley. A mě zajímá, jestli jsi přijel právě na Harley nebo s ostatními dodávkou. Přijel jsem na Harley. Já tím neskutečně ventiluju prostě všechny starosti, všechny nepěkné věci prostě a mě to hrozně moc pomáhá mezi koncertama. Takže i dneska jsem přijel na Harley. Byli jsme kdesi daleko, tuším někde v Krkonoších, takže cestu jsem si dal dneska přes Polsko kolem rozkoše. Bylo tam krásně. Moc hezký. Takže jsem si vyčistil po cestě hlavou. Přesně. Zrelaxovaný, nastartovaný na koncert. Super. Možná si tuhle informaci někdy zmiňoval, nicméně my jsme to nikde nenašli, tak i pro ty fanoušky, kteří to neví, jak ses dostal k Arachainu? To byla víceméně možná asi náhoda, protože já jsem byl vlastně už 2 roky v tu chvíli v muzikálu Excalibur, kde mě pak kluci možná, myslím, že slyšeli někdo něco takového, aspoň tuším, že zmínil, ale když už jsem takhle jako pendloval kolem té Prahy a tak, tak jsem se synem Jirky Urbanem, s Jirkou Urbanem mladším vlastně, jsme měli takový jako občas takový sešny a prostě oni dělali nějaký nové věci pro svoji kapelku. Tenkrát nejsem si jistý, jestli už to bylo Dimitri nebo ne. A pomáhal jsem jim s nějakýma linkama do písničky, takže znamená, že jsem jim naspíval nějaký kousíček něčeho. No a v tu chvíli vlastně s Arachainu odcházel Petr Kolář. Ano. A ten mladý Jirka takhle přines prostě na podnose vlastně ten démáč nějaký můj svýmu tátovi a ty měli rovnou takhle vejdle jako nějaký vzorek toho zpěváka, toho hlasu. A takže už žádný v podstatě ani jako konkurs neprobíhal, zavolali mi, což mě samozřejmě strašně moc potěšilo, protože v tu dobu se mi ani nezdálo, že by jsem zpíval v nějaký takovýhle kapele a nešlo říct prostě nic jiného než jo, protože tvrdší muziku mám hrozně rád, tak jsem rád jsem přijel. Tak to chápu. A jak to je vlastně dlouho? 15 let. 15 let. První můj koncert s Arachainem byl 2004 na nějakým, myslím, vánočním Mejdanu v Lucerně. Tam jsme byli ještě 2 s Petrem Kolářem v tu chvíli. Co očekáváš od muziky v životě? Tak vzhledem k tomu, že vlastně ta muzika je svým způsobem moje všechno, tak očekávám všechno. Očekávám, že prostě mě to dostane z nějakých třeba bošklivých stavů, nepěkného období. Ta muzika vždycky pomáhá každému vlastně k něčemu. Někdo ji poslouchá proto, aby se dostal do depresí. Někdo proto, aby se uvolnil, někdo proto, aby se nabil. Já mám tu muziku tak nějak mě provází prostě už tolik let, že to je taková jako moje součást, že vlastně o tom ani už nepřemýšlím. Dobře. Ty jsi vlastně, vy jste s kapelou přednedávnem vydali nové CDčko, tak máš možnost nám ho představit, říct nám o něm něco. Já ho vidím asi podruhý tady. Takhle vypadá. A takhle vypadá zevnitř. To jsou plánové, ty, no. Takhle vypadá to CDčko, fotky vevnitř ukazovat nebudu. No, je pravda, že jsme se na něm vyřádili, že nás to stálo nějaký nervy, nějakou krev, 3x jsme se mezi tím rozpadli. Tak samozřejmě jako vždycky jsou nějaké porodní bolesti, ale myslím, že CDčko dopadlo skvěle. Především hlavně mě na něm baví moc zvuk, o který se postaral Martin Holy Hollander. A nutno říct se, že fantasticky, tak to jsem moc rád, tak jak dopadlo. A hodnocení jako takový, jestli jsou tam dobrý písničky, nechám radši na fanouškách. Jasně. Jak probíhalo natáčení? Klasicky celá kapela zavřená najednou nebo každý muzikant zvlášť? My už spoustu let praktikujeme vlastně každý svoje vlastní domácí studia. Samozřejmě, že někdy si říkám, nebo teď už teda
Spoustu let říkám, že praktikujeme, ale poslední leta by jsem byl úplně nejradši, když jsme točili samozřejmě pospolu, kdyby se ty věci třeba, dejme tomu, i externě dávaly dohromady, dokupy, mm-hmm. ale když už je v kupě, tak někam zalézt a tam to prostě natočit, aby to mělo pořádný koule, jak se říká. Jasně, aby to mělo prostě grády a to doufám, že třeba ještě se nám poštěstí, protože zatím... Zatím tak nějak vlastně jedeme ten způsob natáčení, že každý doma sám ve svém studiu, pak se to rozposílá, pak se to smíchá dohromady a pak z toho něco vzniká. Ale je to taková trošku jako oddělená práce, která z začátku mi přišla celkem samozřejmě pro všechny z nás, protože každý jsme z jiného kouta, tak pohodlná, ale myslím, že by to už chtělo, aby se natočilo něco pospolu. Dobře, tak další věc, co bych chtěla vědět, třeba co očekáváš od tvrdé muziky, nebo kam myslíš, že směřuje tady u nás, v České republice? To bude vysílán po desátý? Už je. Kam směřuje? Tady u nás, no. Tady u nás. No. Já si myslím, že to není tak zlý, že vlastně byly takové doby, kdy tady bylo hodně takových těch stylů. Nechci se nikoho vůbec dotknout, nebudu ani vlastně jmenovat, nerad tak, nebudu ani jmenovat co si myslím, ale myslím si, že byla taková doba, že ta tvrdá muzika byla trošku upozorněná, byla trošičku utlačovaná, to je strašné slovo, ale ve tvrdé muzice, kde bychom si měli prostě prosazovat a razit tu cestu samozřejmě tvrdě my, že jo? Ale byla trošičku jako stlučená těma novejma tady přívalama a teďkon si myslím, že se to vrací a že jsou tvrdý muziky plný festivaly a že se tvrdý muzice baví, nebo tvrdý muzice rockový, metalový, třeba dejme tomu. A jsem za to strašně rád, že se to vrací. A je potřeba hlavně především, aby ty kapely jako takový, aby ty kapely prostě táhly za jeden pro vás a držely pospolu, protože se nám tady rozmáhá takový nešvár. Ne, a zdá se mi, že zbytečně prostě na tom našem malém plácku ty kapely někdy jdou proti sobě a zbytečně vlastně jako to hrotějí. A myslím si, že je to absolutně zbytečný až směšný. A bylo by potřeba si myslím, aby ty kapely se rádi viděli, se potkávali na festivalech, drželi spolu a razili spolu prostě takovou ten nějaký tu cestu prostě té tvrdé muzice, aby tady měla prostor, aby se jí dařilo. Takže si myslíš, že ti muzikanti u nás v Česku spíš drží pospolu, nebo se spíš drží jako konkurenti, hledí na sebe? Jeden druhý my, až mě z toho prostě srdce krvácí, trošku to bolí. Samozřejmě, že se najdou, jsou skvělí lidi, to prostě zlatý prostě lidi, který strašně rád vidím a já je vidím všechny rád. Já prostě jsem povaha, že se snažím s každým vyjít, ale samozřejmě jsou lidi, kteří nějakým způsobem ti něco nepřejou, házejí ti klacky. Mají se jako konkurenci. Přesně tak, házejí klacky pod nohy a že si myslím, že je to strašně, strašně krátkozraký, že prostě by fakt měli držet pohromadě všichni. Určitě. Já ještě navážu na to CDčko. Máte v plánu natočit k některému singlu nějaký videoklip? To se právě ještě neví v plánu. Ještě se neví. V plánu to máme. My jsme vlastně natočili hned k první věci, dnes ještě ne. Mm-hmm. Jsme natočili takovej... On to měl být v podstatě lyric video. To mělo Viděla být. Jsem. No a Jirka Urban mladší se toho zhostil takovým způsobem, nevím, jak se mu to povedlo, ale zkrátka, nevím, jestli to je po desátý, z hovna úplet bič a prostě udělal z toho z lyric videa, v podstatě udělal jakože na půl klip a povedlo se mu to nesmírně a Jirkovi za to děkujem. Podle našich informací žiješ s rodinou v jižních Čechách, je to tak? Je to tak. A Rakajn je pražská kapela. Jak zvládáš dojíždění, zkoušky, koncerty? Na Harley to jde samo. To jde samo, no. Jasně. No, tak já samozřejmě miluju ježdění na motorce, že miluju ježdění na Harley, tu značku mám strašně rád a jsem už asi 5., 6. rok jejím hrdým ambasádorem, tak jsem spokojený, že můžu všechny ty stroje vyzkoušet, takže pořád mám na čem jezdit, pořád můžu jezdit na nových motorkách, každou z nich vyzkoušet, otestovat, užít si to a jak říkám, rád jezdím, takže mi nějaký dojíždění z jihu do Prahy vůbec žádný problém nečiní. Jasně. Jaké lidské vlastnosti nemáš rád moc?
No, už jsme u toho skoro byli chvilku. Strašně nesnáším vlastně, což se právě zrovna občas mezi muzikantama děje, že za jedním se zavřou dveře, už se meje zadek tomu druhému, tak prostě nebo je to i mezi těma lidma, nebudu jmenovat, já to nemám strašně rád, nechci se snižovat. Takže zase obecně. Obecně nechci se snižovat na tady tu jako úroveň, prostě jak říkám, myslím si, že ty muzikanti jako takový měli by držet pospolu a je tam jako asi v každý práci, v každém odvětví, všude se najde vždycky nějaký takový trošku jako hajzlík, který prostě dělá nějaký zlo, tak prostě všeobecně nemám rád lidi, kteří se prostě přetvařujou, kteří se ti usmívají se ti prostě do tváře a hned za rohem tě zdrbnou, tak takovýhle záležitosti nemám rád, nehledě na to, že se to samozřejmě to kolečko uzavře a člověk se to dozví, je to zbytečný. Nejlepší radši říkat si, co si člověk myslí. Ne? A bej k sobě hodný. Vypadám jak sluníčkář, nejsem. Je něco, čeho v životě lituješ? Já si myslím, že jako se všema chybama, který jsem udělal, tak prostě to mělo nějaký prostě směr, nějaký vývoj nebo poučení se z něčeho, že a všechny kraviny, které jsem kdy v životě provedl a čeho v hodně mladém věku, a nebo třeba i teď občas udělá člověk nějakou koninu, který pak lituje, tak prostě ti to vždycky někam jako posune, protože ti to svým způsobem naznačí a ukáže ti to, že jsem úplně pitomej, že toho to takhle nemuselo být, že to mohlo být jinak. A snažím se z těch chyb poučit, ale že by se něčeho litoval, každá ta věc tě prostě někam hodí, no. Tak prostě, ať jsem udělal jakoukoliv kravinu, nelituju toho. Všechno zlé k něčemu dobře. Přesně, jak říkáš. Má v tvém životě místo víra? Já jsem totiž ateista až za hru. Ale otázka na místě. Moje žena je věřící a vede k tomu i moje dcerušky. A já musím říct, že je to jenom v tom, že já k tomu nebyl vedený, ale čím víc vlastně se kolem víry motám, tak zjišťuju, že jsou na tom vlastně hrozně spoustu krásných věcí, které tu povahu toho člověka, ten charakter prostě nějakým způsobem tvarujou. A vzhledem k tomu, že už nevím kolikátým rokem jezdím s Lidskou Bílou vánoční koncerty, kde je moderuje Zbigniew Czendlik, polský farář a kněz a všechno. Řekl si, dělám srandu. A je to fantastický člověk, se kterým se vždycky máme co říct. A už jenom to člověka hodí někam na nějakou stranu, že vlastně já, ač jsem k tomu vrenej nebyl, jak říkám, a jsem vlastně jako ateista nevěřící, ale svým způsobem věřím. Takže já vlastně jsem svým způsobem věřící. Nemám ty znalosti víry, to ne, tedy jako tady ty věci, v tom jsem nikdy nejel a hlavně, jak říkám, nebyl jsem k tomu vedenej, ale skrze vlastně Zbigněva, skrze vlastně můj ženu a děti, svým způsobem jsem věřící. Super. Fanoušci tě především znají jako frontmana kapely Arakaim. Nepřemýšlel jsi někdy nad solovou dráhou? Tak samozřejmě, že má člověk spoustu věcí doma v šuplíku, které třeba jsou absolutně nehodící se do šuplíku Arakainu. A směr Arakainu určuje už po léta a léta Jirka Urban a určuje to skvěle a dělá to dobře, protože já svým příchodem do Arakainu přece jenom jsem o nějaký pátek mladší, i když jsem už dost starý, tak prostě mladší a tu muziku skládám trošičku jinak, malinko. A někdy je to prostě už přes čáru a nehodí se to prostě samozřejmě na disky Arakainu. Některé věci jo, některé prostě ne. A tak mám občas chuť takovou prostě, než aby to zůstalo doma, to prostě vystřelit ven. Jasně. No, takže takový jako nápad, neříkám jako projektu solovýho nebo něčeho, že bych se trhal, jako to ne, ale spíš jenom takový ten pocit, že jsou tam nějaké věci v šuplíku, které by možná mohly spatřit světlo, ale tak to si můžu udělat radost a poslat to někam jen tak pro radost ven na Facebook, Instagram nebo cokoliv, kamkoliv, jenom pro radost. Které písničky zpíváš raději? Rychle? Balady? To se nedá ani možná říct. Oboje. Každý má svoje, že jo? A v těch baladách je pravda, že se člověk tak trošičku jako může položit, může si tam pozměnit rejstříky hlasu, trošičku si s tím pohrát a
užít si to v rychlejších věcech. Mezi tou stěnou těch vlastně zkreslených kytar si člověk musí trošičku prorazit tu cestu, tak musí trošičku zatlačit, ale vůbec dvě ty polohy nebo ty způsoby rejstříky mám strašně rád, takže se nedá říct, že bych radši zpíval balady, to asi ne. A... prostě no, obojí má oboj. Něco do kasy. Každý má svoje. Ty jsi s kapelou před pár lety měl akustické turné, je to tak. Fikin mimochodem taky pořádá akustické koncerty rockových kapel, tak jaký máš vztah k Unplugged? Koncert. Já jsem si tím nebyl úplně v začátku, když ten nápad vznikal, a myslím, že to vzniklo zrovna v hlavě kapelníka Jiřího Urbana, tak jsem si tím v začátku, přiznám se, nebyl úplně jistý, ale jak říkám, člověk prostě si může myslet spoustu věcí a nemusí mít patent na rozum a ani to já o sobě vůbec netvrdím ani trošičku. A moc jsem tomu nevěřil, že jsem si říkal, tak kapela Rakajn byla vždycky známá tím, že dělá rachot. Prostě to byl Rndál a zkrátka dobře to mělo vždycky takový ten energický, prostě takový ten, takový tu, nevím jak to říct, prostě to byla kapela, která vždycky dělala kravál a ten thrash metal a prostě měla říct a bylo to takový. A říkám, jestli to vůbec ten Unplugged k tomu vlastně patří, jestli to vůbec jakože dělat, aby to lidi neodsoudili a jestli to prostě by nemělo být úplně mimo tohleto, no ale tak moc pěkně se podařilo dát dohromady vlastně s Triem Smicovým, s holkama, který si říkají String Ladies. Se dali tak pěkně jako dohromady aranže k některým těm věcem, že sám musím říct, a normálně uznávám hrozně rád, a to by měl každý klidně někdy uznat, že se mýlí, že jsem se sakramensky jako mýlil a já jsem si ty koncerty hrozně moc užíval. Byl to hrozně pěkný, byl to úplně jiná poloha toho Rakajnu. A byl to strašně prýmo. Strašně prýmo. Do teďka mě hrozně moc mrzí, že z toho nevzniknul žádný záznam, že jediný záznam, který z toho je, může být tady, nikde jinde. Myslíš si, že je problém pro Big Beatovou kapelu dostat svůj single do komerčního rádia, když se třeba jedná o baladu? Myslím si, že to byl dřív problém, dneska ne. Myslím si, že dřív to bylo trošičku takový ohraničený, nešlo se moc probít mezi tady ty věci. V dnešní době, když člověk jenom trošičku jako chce, tak takový nějaký to self-promo může udělat skrz YouTube kanály, Facebook, Instagramy. Dneska je strašně možností, ale strašně možností vlastně se nějakým způsobem propagovat, když to jenom trošku ten člověk prostě chce a pustí se do toho a je to kvalitní materiál, tak se mezi ty lidi dostane tak strašně rychle a je to hrozně dobře. Prostě pro malý kapely, když jenom trošku chtějí, tak dneska se tady ty věci prostě dělají skoro sami. Ty nejenom, že jsi frontman kapely Arakain, ale ty jsi taky muzikálový herec a solista v rock opeře. Je to tak? Herec je trochu silný slovo. To se moc netvrdím. Já se učím od šikovnějších a zkušenějších kolegů to hraní, ale tak baví mě to. Je to zase úplně jiná poloha. Trošičku mi to dá odpočinout zase od toho, od těch věčných decibelů a je to strašně příjemný, protože člověk najednou dělá malinko něco jiného, najednou tam není úplně sám za sebe, protože svým způsobem na koncertu v Rakajnu si můžu dělat, co chci, prostě cokoliv tam udělám, když to udělám jinak, zaspívám jiný slova, udělám si z toho trošku legraci, lidi chtějí vidět takový to nestrojený úplně jak z desky, tak prostě je to v pohodě, je to všechno v pořádku a bavíme se, o tom to je, ale v divadle pod mažmo, rock opeře nebo muzikále, tam člověk je týmovým hráčem, který, když prostě slyší nějakou repliku, musí na ní reagovat, musí reagovat na to všechno. Všechno je to prostě, má to svůj scénář, režie, všechno. A když to pokazí, tak to nepokazí sobě, jako se mi to stane na koncertu a klidně si nasypu popel na hlavu, ale tady to zkazí třeba 10 lidem naraz. A to je větší zodpovědnost taková a prostě má to taky svoje. No. Takže Arakain, muzikály, rock opera, jak to zvládne všechno? Jak vypadá takový... Ani nevím. Konci to Břinského. No, asi hodně náročně. Tak jako dá se, když to prostě nějak chce, má tu hrantní ženu, která to dokáže všechno zvládnout, a jakože žena teda zvládá domácnost, děti, všechno prostě naprosto skvěle, to všechna čest. A jsem za to rád. Tak prostě i ten čas si člověk na to dokáže najít a všechno to objezdit. A,
Ale je pravda, že už tak říkám trošku jako ne a snažím se trošičku ubírat, protože v minulosti jsem měl nějaký takový starosti, potíže s takovým jako přepracováním, přespíváním a nechci, aby se mi to už vracelo, už je člověk prostě takovej. Hold, prostě mám taky 4 děti, mám 4 dcerky krásný, chci si užívat rodiny, chci být s nima. A aby mi to jenom takhle nezmizelo před těma očima, protože pořád lítat po koncertech a najednou už není nic, to prostě není úplně smysl života. Mm-hmm. Teďka můžeš vzkázat fanouškům, co budeš štít. Buďte nám věrný. Poslouchejte rockovou muziku a buďte na sebe hodný a choďte na naše koncerty. Honzo, já moc děkuju, že jsi přijal naše pozvání, že jsme tě mohli vyspovídat. Já myslím, že jsme se dozvěděli všechno, co jsme chtěli. Přeju ti, ať se máš dobře, ať máte jenom skvělé koncerty. Mockrát děkuju. Takže tohle byl Honza Toužímský. My děkujeme, že jste se na nás dívali a mějte se hezky. Ahoj. Mockrát děkuju, ahoj.